Temné barvy vyvolávaly v člověku vždy pocity tajemství, neznáma, někdy také strachu. Člověk se bojí v podstatě rád, dobrovolně chodíme do kina na nejrůznější horory a necháváme se strašit. Astronomie, ta je temnoty plná. Máme temná vlákna, temné mlhoviny, temný věk, temné skvrny. A dvě entity, které stojí za povšimnutí, to je temná hmota a temná energie. Tyto dvě složky vesmíru jsou nejdominantnější ze všech. My našima očima vidíme pouhé 1% celku. Temná hmota a temná energie jsou natolik mysteriózní, že mnozí fyzikové přemýšlí o tom, jaká je jejich podstata a zda vůbec existují. Může jít také o rub a líc té žemince. Pokud se chcete rozvědět, co si současná astronomie myslí o temné energii a temné hmotě, přijďte se podívat do planetária na přednášku o vesmíru zahalenem temnotou.